jenom jedna tygří vesnice a v té vesnici žili samí tygři. Samí tygři? Ale co pak je tohleto? Fousy to má jako tygr, pruhy to má jako tygr. Maminko, pomoc, strašidlo. Už jsem ti stokrát říkala, že tygr se ničeho nebojí. Všecko si pořádně okoukni a uvidíš, že se nemáš čeho bát. Tak já jdu a nebudu se bát. Jdu si ten svět kolem okoukat. A kdyby někdo chtěl, abych dostal strach, tak si dupnu, tak mu řeknu paf. A kdyby někdo chtěl, abych dostal strach, tak si dupnu, tak mu řeknu paf. Slyšeli jsme, že je tu mezi námi nějaký strašpitel. Nejsi to náhodou ty? Kdo pak jsi? No, přece tygr, jako vy. Jenže tygr se ničeho nebojí. Ale já jsem opravdu tygr. Mám přece pruhy, jako vy. Tak je mít nebudeš. A dostaneš je, až budeš mít odvahu. Co si teď počnu? Co budu dělat? Tak budu hledat odvahu. Tak já jdu a nebudu se bát. Tak já jdu a nebudu se bát, tak já jdu a nebudu... Co pak tu hledáš, Mňousku? Odvahu, prosím. Výborně, budeš v noci hlídat tábor. Pod mě? A sám? Tak já jdu a nebudu se bát. Tak já jdu a nebudu se bát. Tak já jdu. Hop, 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 hop. Hop, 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 hop. To je krása. To je taky dřina a hlavně odvaha. A tu já právě hledám. Pojď. Naučím tě jezdit na koni. Ne, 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 to já bych... Dobrá, co takhle chodit po provaze? Tak vysoko. Ale ne, jen žádný strach. Ne.
Tak já jdu a nebudu se bát. Tak já jdu a nebudu. Tak já... Maminko, maminko, pomoc! Co pak je ti, maminko? Jsem nemocná. Musíme tedy zavolat doktora. Doktor bydlí daleko. Za horou, za řekou, za černým lesem. A je bouřka. Ano, ale ty máš horečku. Já ti ho přivedu. Ne, teď už se opravdu nesmím ničeho bát. Pane doktore, maminka stůně, pojďte honem se mnou. Teď, v noci, vždyť je bouřka, ale mamince je moc zlé, prosím vás. Počkej tedy, osedlám koně. Mámo, maminko, už jsme tady. Ty jsi ten tygřík, který teď v noci šel mamince pro doktora? Ano, to jsi ty, kdo běžel v bouřce a nebál se? Ano. Tak jsi správný tygří kluk a své pruhy si zasloužíš. Děkuji. Mám z tebe radost, že už se nebojíš. Když já se ti musím k něčemu přiznat, já nejsem statečný, jak si všichni myslíte. Já jsem se bál, hrozně bál. O tebe, mámo. Byla jednou jedna tygří vesnice
a v té vesnici žili opravdu, ale opravdu samí tygři.